Jak tady míru milovně sedím bez ohně a čumím do blba, tak jsem se rozhodl, že chci způsobit globální oteplování. A možná si teď říkáte, a co když budeš do budoucnosti potřebovat strom? Nenechal jsi tady ani jeden cutting nikde a skácel si všechny stromy. Tenhle problém vyřešíme potom. Teď, jak to všechno odvozím? Mohl bych si koupit svůj kamion, ale to je trapný. Já chci tikťak. Antoine, musím se s tebou spřátelit. A mezi tím, co jsem se spřáteloval s tebou, tak jsem se spřátelil s Jackesem, který mi uvolnil šrotiště. Francis, který mi nepostaví garáž, protože já nemám jak mu dát to zatracené dřevo. No to vyřešíme potom. A zavolal jsem mámě a ta mi tady dala tuhletu šedou věc, abych mohl vařit metanfet. A teď, když jsme s Antoinem největší homies, tak můžeme pracovat na tikťakovi. Ovšem tady není kompresor nebo impact guna, jak tomu chcete říkat, takže já bych všechny ty součástky musel šroubovat s tou pošahanou vrenčkou a to už jsem jednou dělal a znova to dělat nechci. Takže si ho vezmu domů. A na to budu potřebovat tebe. No dobře, nejdřív ho asi budeme muset dát trošku výš, na to mám takový trik. Je trošku nebezpečný trik, fajn, ale měl by to fungovat. Jednou. Teď pomalu a jo, to je na tom. Tak jo, ručku, teď sundáme tyhle ty jackstandy. Tak, kola dej do hajzlu. A víc hloubš. Dobře, možná teď odstraníme tyhle ty jackstandy a teď to půjde. No, já nevím jak vy, ale já si myslím, že lepší už to nebude. A jsme doma, já vlastně tu garáž nepostavil. No vlastně, protože na tu garáž potřebuju firewood a to nemám jak získat. Jak to mám teď sundat z toho? A ani jsem nemusel plejtvat peníze na tom pošahaným doli traileru. Melanie, vrať mi zpátky můj pošahaný lock splitter. Děkuji. A než půjdu schánit dřevo na garáž, tak tady pozdravím pana Rogera. Nazdar, Rogere. Já potřebuji utratit 5000. Jelikož stavíme prince, tak mi bude stačit, abych koupil jenom všechny tyhle ty věci. A voilà, za chvíli bude mít otevřený ten velký obchod. Tohle to jsem nedělal hodně dlouho. Tady máš to svý pitomý dřevo. No dobrý, teď už ho sbírám. Tak, tohle to už by měl být poslední. Už jsi šťastný? A ještě mi tady zbylo trochu maplového dřeva, tak ho rovnou prodám. A tohle do mi dej, to se mi taky bude hodit. Hele, když už tu jsem, nechtěl bys mi dát ten svůj starý kompresor. Kromě toho, že jsi mi na začátku ukradl motorovku, tak jsi ten nejlepší člověk, který ho znám. Tak, teď tady musím tohleto odsud dostat. A je to tady, dámy a pánové, a už jsem ho tady hezky zaparkoval a jelikož už jsem závodního tikťaka stavil, tak si postavíme normálního OM-kovýho tikťaka. No ale ten performance manifold ignorujte, musel jsem nějak utratit 5000 u Rogera. Byl to poslední kus, který jsem si musel koupit, abych utratil 5000. Ale nejdřív se tady musíme zajít pro ty součástky, který jsem nechal tady. A u Rogera musíme dokoupit zbývající. Nazdar, Rogere. Což by měly být tyhle ty OM-kový A-army. Brzdy, wheel bearingy, pravý zadní světlo a body panely koupíme později, protože nemám zrovna hodně peněz, takže jdu postavit prince, aby jezdil a budu si vydělat spousty peněz. No hošane, hodím tě na Jacky a uvidím, co s tebou budu moci udělat. No to bude hodně zajímavá stavba, když nemám žádný tlumiče. Máme wheel bearingy a brzdový kotouče. Na brzdy už mi nevyzbylo, jak jste viděli. Pak mám ještě A-army, tak aspoň pojedu rovně. No, jelikož nemám brzy ani sedačku, tak se obávám, že budu muset použít tuhle sedačku. Ty, myslíte, že tohle to bude dostatek šroubů na to, abych to auto minimálně rozjel? No, nevím. Já nevěřím tomu, že tohle to říkám, ale ono to možná stačilo. Já si tady jenom vezmu tyhle ty velký bolty, abych si mohl přidělat kola. A když si do toho sednu a normálně všechno drží, dobře, a mělo by to nastartovat, rychle nastartuj. A startuje. Dobře, a teď zhebnu. Vletí do vzduchu. Jo! Já jsem tohleto tikťaka poskládal ze šroubů, který jsem vyndal z Koenigsegga, protože v něm nebyly potřebný. To je naprosto legendární. Tak jo, máme obě čtyři pneumatiky, tři šrouby pro štěstí, 32 psů do každý gumy a je to připravený na jízdu. Jsme připravený na jízdu?
Já upřímně nevím, jestli tohle to bude fungovat. Sakra, ale dostal jsem naprosto geniální nápad. Tamhle v oceánu furt leží ten Koenigsegg. A taky v něm furt jsou ty free tlumiče. Takže místo toho, abych si šel vydělávat peníze na nový tlumiče, tak prostě si půjdu pro tamty. Ovšem, jak se tam dostanu, když nemám loď? Mám. Ovšem, možná si říkáte, to je sice hezký, ale tahle ta loď stojí 14 500 dolarů. To není úplně pravda. Je to pravda? Ale není to úplně pravda. Protože v ní teď jedu. Ovšem jediný problém, který tahle ta loď má, že má, ono to nemá zrovna hodně paliva na začátku a ono se do toho palivo nedá dát, dokud si ho nekoupíte. Sakra, možná mám ještě jeden nápad. Já můžu do věcí strkat a jak vidíte, tak oni se budou hejbat. Takže já toho Koenigsegg rychle dostrkám na pláž a ukradnu z toho ty tlumiče, abych mohl rozjet svýho tiktaka. A nebo taky ne? To jsem měl v plánu. Jak jsem říkal, je to pojízdný šrotiště, teď jsem si z toho přišel prostě pro součástky. A oficiálně máme funkčního tikťaka. No teď už musím jenom si vydělat 1000, abych mohl jít zase závodit. Abych si vydělal zase nějaký peníze, protože je ještě budu potřebovat. Tady bacha... Sakra, já jsem dobrej. A se svým novým bohatstvím si dokoupím všechny součástky na tikťaka. A tady si koupím Dolly Trailer. Ano, i po svý traumatizující zkušenosti si jdu znova koupit Dolly Trailer. Do gloveboxu si dám vrenčku, snad tam vyzůsta... Beru si do ruky. Tady u vás potřebuji koupit Hitch. Jo, tenhle ten by měl stačit. Perfektní. A ještě jednou se vracím sem, abych si koupil tenhle ten aluminium trailer. Prčic, já to chcípnul. Což vypadá velice komicky, ale budiš. A ještě si tady koupím motokáru, abych mohl pak lehčeji zkrájet dřevo. A jak teda odnosíme všechny ty klády, které tady mám přes celý svůj pozemek? Představuji vám... Nevím, jak jinak bych to řekl, ale moje genialita generuje gravitaci doslova. Jo, by the way, ztratil jsem svou čtyřkolku. Nemám nejmenší ponětí, kde je, ale no, naštěstí ji nepotřebuju, tak... Tady je dřevo, tady je plno dřeva, v tenhle tom tikťaku je plno dřeva a tady v traileru mám plno dřeva. Takhle se prodává dřevo, dámy a pánové. Teď jenom doufám, že nezhebnu na cestě k Francisovi. A tohle je konečně poslední várka dřeva. A ano, jak vidíte, tak používám kamion samotnej, protože já jsem lívnul hru a když lívnete hru, tak se od sebe oddělají ty trailery. Takže jsem se jednou vrátil do hry a vaše nejhorší noční můra byla zničena. Do hajzlu. Jestli se to začne kutálet, tak všechno to dřevo je v hajzlu. No tak, tady je jerrycan a řekni mi, že v ní je palivo. Sakra! Jelikož čtyřkolku nemám a můj kamion, no nemá benzín, tak budu muset využít tebe zase, ale teda... Do hajzlu. Ovšem to jsem nevěděl, pardon, tak... Aspoň, že z toho nevypadlo žádný dřevo.
Martine, já ani nechci, abys mě přišel odvíst. Já chci, aby si mě zajel, abych si mě ulevil toho trápení. Ty spíš? Já se nemůžu ani nechat odvozit. Tohleto už je poslední. Várka, dřeva, poslední. Je, teď už se nemůže nic posrat. Jsem tady u Francis, co dělám? Jsem tady u Francise, mám tady poslední várku dřeva ze svýho domova a to je všechno. Ach můj bože. Takže to znamená, že celý tenhle ten pozemek, který dostanete na začátku, má cenu 14 568,01 dolarů. Což je tak nějak plus minus, protože ze začátku jsem prodal hned ty pěrčový stromy jako logy. A tady jsem si připravil přesně 64 pajnových logů, aby jsme si příště mohli postavit sugar shack. A jelikož se mi točí dřevomrt, tak si koupím chatu. A k čemu mi je teď chata, se mě možná ptáte? Tady je spousta dalších stromů, který můžeme skácet. A když chci způsobit globální oteplování, tak nemůžu přece žádný stromy vynechat. Kromě těchhle tří hošanů, na vás si počím tyhle ty velký nůžky. Kde jsou moje... Oh. Pomocí kterých si tady udělám saplingy, protože nejsem magor. Jakmile pokácím tyhle ty tři stromy, tak už není cesty zpět. Tady v této hře už není ani jeden strom. A je pravda, co kdybych je potřeboval do budoucnosti? Tak teď mám od každého stromu jeden. A teď, když to mám všechno skácený, tak už to budu muset jenom všechno nařezat a pak odvozit k Francisovi, který je na druhé straně ostrov. Naposledy, když jsem to dělal na svém pozemku, tak mi to trvalo 2,5 hodiny všechno nařezat. A pak jsem musel projít skrz peklo a zpátky, abych to tam dovozil. Oh jo, tak fajn. Sakra, kdo mi tady dělá bordel? Jejda, mě ten bordel upadl. A jejda, co je tohleto? Jo, to je to, co dělá oheň? Jejda, mě to uletělo. Jejda, já jsem zapálil všechno dřevo, co tady na té chatě mám. To je škoda. Co to, sakra?